Ahoj, já jsem Helena, jsem alkoholička a abstinuju 4 roky. Za tím rozhodnutím pro druhou léčbu bylo už spíš to, že jsem byla v tak devastujícím stavu, že jsem už dál nemohla. A protože vlastně už jsem nechtěla jít ani na nemocenskou a neměla jsem žádnou dovolenou a můj pocit zodpovědnosti mě nedovolil, abych hodila áčko, tak vlastně v podstatě to bylo jenom přežít. Léčbu jsem v podstatě odkládala 4 roky. Protože jsem byla po recidivě, po 2 měsících, možná 3, jsem vlastně po první léčbě zrecidivovala. A důvody, proč jsem tu léčbu odkládala, byl stud. Stud a strach. Přiznat zase někomu, že chlastám, bylo pro mě absolutně v tu dobu nemožný. A strach, že vlastně budu muset přiznat, co zase vyvádím. Pokud mluvíme o druhé léčbě, reakce toho okolí, ono to vlastně bylo tak, že jako o mě moc lidí nevědělo, že piju. A reakce toho okolí vlastně, když jsem byla v léčbě, tak byly takový, že moji kamarádi se mi neozývali vlastně celou léčbu a vlastně jediný kontakt, který jsem měla, tak to bylo s mýma dětma. Děti se snažili ke mně chovat normálně. Jedině prostřední dcera, ta měla s tím problém, ale snažila se mě chránit. A vlastně jí hodně a hodně pomohl terapeutický rozhovor tady v léčebně. Asi podpora druhého člověka. Já jsem v tu dobu se fakt utápěla ve své samotě, ve své sebelítosti a v tom, že prostě na všechno jsem sama. Ale zároveň jsem si o tu pomoc neuměla říct. Já jsem se moc nevybírala. Já v podstatě ve své alkoholické naivitě, když už jsem se rozhodla, že se půjdu léčit, tak jsem prostě zbalila tašku, nechala se odvést do léčebny a s takovým tady mě máte a něco se mnou dělejte, jsem předpokládala, že mě okamžitě do té léčby vemou, což byl samozřejmě omyl. Oni mě teda dali infuzi na sklidnění a pak mě vypoklonkovali domů, že až vystřízlivým, takže se mám do nějaký léčebny přihlásit, čehož já sama nebyla schopná a v podstatě tady léčebnu mi zařídila dcera. Ale protože tu nebylo místo a protože jsem zase byla v takovém tom stavu, kdy už jsem měla své sebevražedné myšlenky, tak jsem nejdřív musela 2 měsíce strávit na příjmovém oddělení. Já mám pocit, že já už jsem tam žádné otázky neměla. Já jsem potřebovala... Já byla jako vlastně ve stavu, že buď umřu, anebo se něco stane. A když už jsem si řekla o tu pomoc, tak já hlavně jsem strašně toužila se zbavit toho zdevastujícího stavu, ve kterým jsem byla, kdy už jsem nepřijímala potravu. Nedokázala jsem pít, nedokázala jsem ležet, nedokázala jsem nic, jenom jsem se klepala a bylo mi strašně zlé. A tam byla ta jediná myšlenka, tohodle se zbavit. Nějaký, jako, co bude v léčbě, co bude po léčbě. A tyhle ty otázky mě tam vůbec nenapadaly. Já jsem ji do poslední chvíle odmítala, protože to bych tomu okolí a hlavně těm doktorům, ke kterým jsem pořád chodila a pořád jsem jim tvrdila, že nepiju, což byla i psychiatrička, tak bych musela přiznat najednou, že chlastám. Takže já do poslední chvíle jsem svoje pití tajela.
A to rozhodnutí jít do léčby, to bylo takové uvažování posledních 14 dnů, že asi by to bylo nutné, ale fakt to bylo vlastně ten den, když už jsem měla nastoupit do práce a já zjistila, že tam nedojdu. Ten den jsem se rozhodla, že se půjdu léčit. No, to bylo právě to, že já jsem přímo do léčebny nešla. Takhle. Ono to vlastně bylo tak, že mě sem převáželi sanitkou a já jsem si myslela, že už jsem vlastně na protialkoholním oddělení. A docela se mi ulevilo. Jenže ošetřující personál mě uvedl právě z omylu, že ne, že jsem pouze na příjmovém oddělení a do té léčebny si budu muset chvíli počkat. Tam bylo taky dobré to, že vlastně mě převáželi z Liberce a tam jsem nic nenadejchala. Byla jsem na to hrozně pyšná. A když mě přivezli sem na to příjmové oddělení, tak tady mi naměřili 0,4 promile. Já jsem se tak strašně hádala, že to není možný, že to nemohli, jako kdyby šlo o život, protože v tu chvíli já se cítila strašně střízlivě. No, protože jsem už jednu léčbu absolvovala, tak jsem jako měla názor, co asi mě čeká, ale v tu dobu já jsem se všeho a všech bála, takže pro mě jediné, co bylo, zavřít se na pokoji, nikam nevycházet, cesta do jídelny, to bylo drama a dělat všechno pro to, aby mě nebylo vidět ani slyšet. A představu o tom, jak ta léčba bude probíhat, jsem jako v začátcích vůbec nevnímala, protože já pořád jsem byla v těch depresích, v těch úzkostech a v tomhle všem, takže já jsem se starala jenom o to, že je mi zlé, že nemůžu mezi lidi a ostatní mi bylo jedno. Já všude tvrdím, že teď ty 4 roky prožívám nejkrásnější období svého života, že něco takového jsem nepoznala, že vlastně tenhle ten život, který žiju, tak jsem se kdysi dávno vysnila. A konečně teď se začíná naplňovat. Ale je to tím, že vlastně jsem si uvědomila, že musím prostě se sebou něco dělat. Že tu oběť, kterou v sobě celý život mám, že už bych ji konečně měla opustit. A vlastně tady v té léčbě mi k tomu byly vlastně podány prostředky, jak to dělat. Ze začátku jsem to vůbec nepřijímala a měla jsem samozřejmě pocit, že jako ten personál mi něco říká, čemu já vůbec nerozumím, anebo že to je něco, co jako mi chtějí vnutit a že musím odpovídat tak, jak oni chtějí, abych to prostě prošla. Ale pak s odstupem času jsem si uvědomila, že vlastně tady začal počátek té cesty. Že tady konečně jsem začala něco se sebou dělat a že ta práce na sobě je už celoživotní. Že už to vždycky bude o tom, že musím jít dál, ale já vždycky říkám, že každý z nás chválí tu léčebnu, kde právě přišel na to, že musí se sebou něco udělat a něco změnit. Takže pro mě to jsou kosmonosy a vždycky budou moje srdeční záležitost.